Chřipková epidemie zavírá školy, nemocnice i sociální zařízení a výjimkou nejsou ani ztráty na životech. Zvlášť v tomto období je důležité posílit imunitu a zařadit do jídelníčku spoustu vitaminů. Ukážeme si recepty na smoothie a vitaminové bomby. Naším snídaněvým hostem, takovým velmi milým, je Lada Nosková. Krásné ráno, Lado. Ráno, Lado. Krásné ráno. Lado, půjčte mi tu kartičku. Jakou kartičku? No tu, co jste dostala tady u vstupu, jenomže jsem číslo jedna. Dostala u vstupu jako návštěva kartičku, podívejte se, jo, tady. Takhle jsou dneska jednička prostě, jo? Návštěva. Dneska je jednička, Lada. A navíc tady bude třikrát. No. Protože bude třikrát tvořit, třikrát nás... vlastně povzbuzovat naše imunitu, dalo by se to tak říct. Lado, tak co nás čeká? Řekně nám takový to meníčko na ty 3 hodiny. No, vzhledem k tomu, že chřipková epidemie klepe na dveře, tak je potřeba... Už rozrazila ty dveře. Dobře. Tak nikdy není pozdě to nějak teda podpořit s tou imunitou. Je potřeba samozřejmě říct, že na imunitě je potřeba pracovat vlastně celý rok, že teď... jako to nespasíme, když teď se začneme saturovat vitaminem C, ale můžeme lecos trošku zachránit, ale lepší nápad by byl, kdybychom na to mysleli celoročně, kdybychom celoročně jedli zdravě, spoustu vitaminů, zeleniny, nehýřili, nekouřili, zdravě žili, sportovali a tak dále. Se do toho pustila, to ale... se rozjela. No, normálně úplně jako, to je bomba vitaminová úplně. Lado, ale měli jsme tady... Lada je, ty jsi vlastně výživový poradce, ale my jsme, Lado, já jsem myslela, že tam zapojíš i kávu, ale my jsme tady měli nedávno pana chirurga. No, kardiochirurga. A on říkal, že opravdu klidně 5-6 hrníčků kávy denně je výbornou prevencí proti kardiovaskulárním chorobám, dokonce... Parkinson. No, takhle, on tady byl v těch 6 ráno, nebo v 6:30 a říkal, že už má 4. kafe, takže byl důkazem toho, že jako fakt to asi myslí vážně. Tak zpátky k tomuto. No, tak když přece jenom na nás něco leze a potřebujeme rychle zachránit situaci, tak mám tady 2 takový top recepty. První připravila jsem vám salát z kysaného zelí, protože v kyseném zelí je spousta vitaminu C. Zelí je nejlepší. A co možná diváky překvapí, že takový citron nebo pomeranč je považován za toho zástupce toho zdraví, toho vitaminu C, ale taková červená paprika, to je pecka. Ta nahradí kolik pomerančů? 16. Ta má opravdu až 3násobné množství vitaminu C víc než citrusy. Takže určitě je potřeba dávat do salátu, zvlášť v tom zimním období, červenou papriku, ale taky třeba šípek. Šípkový čaj má hodně vitaminu C, kapusta, kadeřávek. Já pak budu dělat v 2. stupu takový speciální smoothie, kde vlastně budu používat kadeřávek. A dneska v tom salátu máme právě tu červenou papriku, aby jsme měli ty vitamíny. A máme tam cibuli a máme tam petržel. A je to zalitý olivovým olejem, aby se nám uvolnily vitamíny rozpustné v tucích. No a pak je tam ještě česnek. Takže je to takový salát, který je dobrý se udělat do zásoby, nechat odležet v lednici a po troškách vlastně během celého dne ujídat a tím nabudit ten imunitní systém tou obrovskou dávkou vitamínu C a pomoct mu s tou regenerací, s tím bojem, s těmi viry, které nás tam momentálně zužujou. Dobře, co jste řekla, vlastně to ujídat průběžně, že jo? Když ano, člověk si ano. řekne, teď ho to chytne, přijde na někam třeba do restaurace nebo doma, řekne, teď si udělám takovou vitaminovou bombu, něco si tam dá, zdravýho, dobře, fajn, a pak mu za hodinu naskáče kopřivka, že jo? Protože to do sebe kopne takovou dávku toho všeho, že toto tělo vlastně neunese v ten moment, ještě když na to není zvyklý po tom bůčku, takže prostě požít si kódu okolo lednice. Dám pár lžic, pak si dám třeba nějaký vývar, pak si můžu normálně uvařit. Normálně průběžně jako. Jasně, můžu si uvařit zázvorový čaj, který samozřejmě taky krásně pomůže s tou imunitou a pohladí v tom krku, zvlášť když se třeba nakombinuje i s medíkem. A zase si dám trošku toho zelí a tak to vlastně v průběhu celého dne pojídám.
až ujím klidně celý pytlík a dvě, tři papriky a, a je to ono. Ani o tom nevím. Ty jsi nám chtěla nalít tadyček, který jsi připravila a to je nějak... To je čaj. Proč je tam ta cibule? To je speciální čaj, který zase je na kašlík a na průdušky. A je to takový trošku babský recept, jsem vyhrabala ve starých knížkách. A je to cibulový čaj. Takže jsem povařila asi 6 cibulí rozkrájených na čtvrtky. Vařilo se to, dejme tomu, 5 minut, co to louhovalo, z toho ta krásná cibulová barvička, nebo čajová. Pak jsem do toho dala 3 lžíce majoránky. Pak jsem to pěkně všechno scedila, nechala teda vyluhovat, scedila. A to je ten čaj. A schválně zkuste. Jsem zvědavá, jak se budete tvářit. Já se nebojím, já na hlasivky. A cibuli miluju. Já taky, jenom já se bojím, Pavle, toho, jak ještě půjdeme tamhle za naším hostem dvojkou a pak trojkou a čtyřkou, aby když sníme ten česnek tady a dáme si cibulový čaj. Dejte si, na zdravíčko. Takže cibule a majoránka. Cibule, majoránka a kdyby to bylo moc drsný, kdyby to někdo nedal, tak si samozřejmě zase může přisladit medíkem. Vůbec není drsný, je to akorát horký hodně, ještě, ale to moc dobrý. Je fajn to pít co nejvíc teplé, aby to vlastně trošku jako v té sliznici pohladilo. A jestli já můžu, když jsme u té cibule, přijde takový náš rodinný recept, když jsou děti nastydlí, jenom cibuli nakrájet najemno, cukr nebo med prostě. Pustíte sladidlo? Cibule strašně šťávy. Je to vlastně sladká šťávička a děti to milujou. Úplně, když jsou, to rozpouští ty hleny a prevence, nebo spíš, když začíná kašel, tak tohleto. A furt si chodí pro cibule. No, to je takový recept těch 70. že jo, těch našich let. No, jasně, no. A funguje 80. to, funguje to skvěle. Na 90. No takže takhle. Aha, to zelí, to mě zajímá. Jakýkoliv? Kysený zelí. Normálně to, co koupíme v pytlíčku, jenom jsem ho lehce procedila vodou, lehce pokrájela, aby se lépe jedlo. No a pak už jenom nakrájela cibuli, prolisovala česnek, jsou tam 3 lžíce olivového oleje a dala jsem vám tam skoro půlku papriky. Tak můžete taky vyzkoušet. To já miluju zelí, to asi dám, ale my půjdeme teďko, vlastně my teďko... Já pořád čekám, až pane režisér do ucha nám řekne, že princezna Lada už domluvila. A on je v němém úžasu. Ano, chce vás vidět pořád, říká teda tebe. Tak proto vlastně nám nedal pokyn, aby jsme pokračovali dál, ale my budeme pokračovat dál. Co udělat se zeleninou, kterou třeba vaše rodina moc nejí, nebo vaše děti, a chcete, aby jedli? Zvlášť v tomhle období, tak má na to takový fígel. Ale nebudu to teď prozrazovat, protože Petr je už připraven. Ale prozradíme to zhruba, tuším, že 6.15. No, za 4 hodinky, za 4 hodinky. Lada Nosková je tady s námi a vrhneme se rovnou na zase nějakou tu vitamínovou bombu nebo něco, co nám udělá dobře našemu imunitě. Nutno říct, že už za sebou máme cibulový čaj, zelí s česnekem, paprikou a cibulí. A dělá nám to velmi dobře. A já jsem slibovala, že v 6.16, což jsi se sekla o hodinku. Jsem se sekla o hodinku, takže zhruba v 7.16 vám prozradíme ladinu vychytávku. Ladu, jak je to s tou zeleninou? Protože přece jenom dnes si sáhnout někam do lednice pro něco, očistit to něco. Člověku se nechce. Je to zabere prostě to spousta práce. Jak to děláš? Zvláště muži s tím mají problém. A já mám takovou vychytávku, kterou učím i své klienty, že když přijdu z obchodu, tak nikdy tu zeleninu nedám do ledničky, tak jak jsem ji koupila, ale rovnou ji očistím. To znamená, ostrouhám mrkev, očistím kedlubny, očistím řetkvičky, takhle vyloupu papriky z těch jadřinců. Prostě všechno připravím tak, aby to bylo i hned použitelné po ruce. Dám to do krabičky, která je vakuově prostě zavakuovaná. A je to vždycky k dispozici prostě k odebrání. A vychytávka je v tom, že když jde člověk takhle okolo lednice, má nosnou, tak si může hrábnout do krabičky, nebo moji chlapi dokonce si takhle nosí k televizi tu krabičku. A koukali byste, kolik zeleniny se najednou v těch rodinách spořádá, když je to takhle hned k dispozici. Protože
Když mám na něco chuť, tak málo kdo vezme škrabku a jde strouhat mrkev. To je strašný práce. Nebo když máš chuť na vepřo knedlo, tak je lepší, tak, když je uvařený. Že? Ano. No a když si ho dělat. A když náhodou se stane, že se na krabičku zapomene a zelenina už je za dva dny taková trošku unavená, nebo za je tři dny, ta trošku, no. Tak ještě pořád ji můžu vzít a hodit do polívky nebo ji vzpamatovat na pánvi s nějakým masem a ještě ji teplně vlastně zpracovat. Hmm. Ale nestává se to. U vás? U nás ne. Mm-hmm. Dobře, tak to je fajn tip. Výborný. A teď co budeme dělat, respektive co už máme rozpracováno v mixéru? Tak řekli jsme si v prvním vstupu, že nejlepší obranou proti virovým nákazám je vitamin C. A já jsem vám chtěla ukázat, jak to s tím vitaminem C je, protože mnoho lidí si myslí, že citrusy jsou tím hlavním zdrojem vitamínu C, ale je mnoho jiný zeleniny, který trhají rekordy právě v oblasti vitamínu C. Na prvním místě šípek, takže šípkový čaj, poslat děti k šípku na šípek, uvařit čaj. Skvělá věc. Na druhém místě černý rybíz, takže jestli máte zahrádky a můžete pěstovat černý rybíz, tak určitě pěstovat. Já jsem našla tadyhle v obchodě mražený alespoň. A pak červená paprika, o tom jsme se bavili v prvním vstupu, že má trojnásobné množství vitaminu C oproti tomu pomeranči. Pak kiwi. Kiwi je zajímavá vlastně plodina. Už jedno kiwi vám pokryje denní dávku vitamínu C. Denní dávka je zhruba 100 mg. V chřipkovém období by bylo fajn ji zvýšit až trojnásobně. Takže jedno kiwi, půlka papriky a ještě něco k tomu a jsme pokrytí. Pak dalším zdrojem vitamínu C jsou jahody, také goji, kustovnice čínská. Určitě natě, to znamená petržel, kadeřávek. Kadeřávek, výborná surovina. Ta má navíc i trhá rekordy v obsahu vitamínu A, který je zase důležitý pro imunitu našich sliznic. A já třeba v kuchařce jsem připravila takový recept z kadeřávku, že se z toho dají dělat čipsy. Mm-hmm. Jo. A jsou výborné. To je Zdeněk Křížek rád slyšel. Dělá čipsy ze všeho. By to udělal, no, tak kadeřávkové čipsy jsou boží. No a jdeme na to smutí. Já jsem právě záměrem přinesla všechny ty vitaminové bomby, abych z toho všeho udělala smutí. Takže máš tady i mango, mám mango. C-čko obsahuje. Ano. Papaja má lehce víc, ale tu jsem nesehnala, tak jsem přinesla mango. Takže ve smutíčku momentálně máme mango, máme tam jahody, máme tam kadeřávek, máme tam, ještě tam přidám trochu toho goji. A pak jsem tady ještě připravila jednu takovou specialitku. Tady mám takový šťávičku ze zázvoru a přidávám tam kurkumu. Kurkuma je zase přírodní, výborný antioxidant, velmi čistící a kurkuma vlastně i dezinfikuje, takže na to chřipkové období úplně ideální věc. Takže ještě přidám tadyhle ten super shot kurkumový. No a teď mi držte palce, ať to zvládnu. Jdeme na to. Teď se moc neuslyšíme, i když Lada má ten hlas takovej hezky pronikavej. Tak. A můžeme ochutnat? No, ale nemáme to do čeho nalejt. Tady. Jo, máme. Tamhle, jsem máme, připravená. Takže ten cibulový čaj. Já jsem se teďko dopil. No, já už si odkašlávám krásně, to je úžasný. Po dnešku tady Lada je naše vitamínová bomba. Jo, po dnešku budeme zdraví všichni. Já se dím, že prošla přes vrátnici, když je bomba. Je, ale počkejte, Lado, já když tak tak přiskočím. Dobrý? Dobře. Takže nejdříve dámě. O, děkuji. A tady to je nějaký takový to brčko. No, to je jako brčko, tohle je skleněný a tohle je bambusový. No, ale není vevnitř schovaný plast? Není. No, aby. Počkej, já čekám. Tak na zdravíčko. Čekám na tebe, kolego. Na zdraví ještě s Ladou. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, na zdraví, krásné ráno. Mňam. To by dělá dobře. A není to ani tak sladký, já nemám ráda úplně ty sladké věci. Mňam.
Ještě je zajímavá vychytávka, že když právě chceme do těch smoothie přidávat zeleninu, tak vždycky je dobrý tam přidat něco, co je výrazně sladké. Buď to banán, nebo právě to mango, to co vlastně zeleninu. Přebije tu chuť i té zeleniny. Mm-hmm. Protože někomu to samozřejmě může být nepříjemné. Těšíme se na další vstup. My, pokud bude tamhle další host šikovnej, tak mu taky nalejeme. Jo, určitě, že jo? A tě jo, taky zdravý. Takhle, takhle motivujeme naše hosty, aby byli šikovní. A už skoro ikonická Lada je tady. Ano, ano. Že jo? A nás čeká za chvilinku další vitaminová bomba, aby jsme to nepřehnali. Dej si C-čko, dej si. Tady máš ještě C-čko od Lady. Nebo jsi to na něco měla? Tak C-čko. Ne, ne, ne. Můžete papat. To je pro vás. Lada Nosková je tady s námi a před námi je vlastně ten poslední recept. Co budeme dělat? Tak mám tady pro vás přichystaný poslední smoothie. Je to takový triple berry smoothie, protože jsou tam teda maliny, ostružiny a černý rybíz. Koupila jsem to v mražené formě a přesladila jsem to trošku medíkem. Dala jsem tam banán. No a pak ještě mám jednu vychytávku, protože předpokládám, že je u televizních obrazovek pár třeba fitnessáků. Mm-hmm. Tak pokud chcete, aby... tak pokud chcete, aby tohleto smoothie splňovalo ten výživový vlastně... Ty proteiny je třeba dodat. Přesně, přesně. Jo. Potřebujeme proteiny a potřebujeme tuky. To znamená, aby to bylo komplexní, aby nám nechyběly ty bílkoviny, tak je fajn přidat do toho smoothie třeba tvaroh, skyr, možná koteč, anebo klidně i tu sušenou bílkovinu, jak si ty fitnessáci dávají potom jasně. Po cvičení. No, takže přidala jsem fitnessáci tamhle trochu. Typický, ano. No a za tuky nějaký oříšky, které to samozřejmě zase trošku i zahustí a udělají takovou krémovější konzistenci. Mm-hmm. Dnes je tím pojítkem vitamín C a vůbec vlastně jak si... No, dnes je pojítkem chřipka. To je pravda, ano. Děkujeme chřipce za to, že můžeme tady dělat takovéhle výborné vitaminové věci. Aha. Ještě, že ji máme. Pojďme ještě zopakovat zeleninu, ovoce. Kde je nejvíce vitamínu C? Říkali jsme v šípku, takže šípkový čaj. A co se týká zeleniny, tak určitě červená paprika, kadeřávek, růžičkovou kapustu jsme zapomněli zmínit, tu jsme vařili minule. A v té je taky hodně vitamínu C. No a pak samozřejmě takový to typický kiwi jsme říkali. Ovoce, přesně tak, kiwi, papája je velmi bohatá na vitamín C. Ty citrusy taky, ale i jahody. Je toho spousta. No, všechno zelený, co roste na zahradě, co roste na stromech. Natě určitě, tak, petržel, špenát. Každopádně, když budeme rekapitulovat třeba pro ty fitnessáky, kteří byli ve fitku v 6 a teď sedí u obrazovky, tak Lada nám tady hned po ránu udělala recept zelí. Co je tam ještě? Je tam česnek? Máme tam zelí, máme tam česnek, proto máme tady takový příjemný odér. Takový jako sice vitaminová zážitost, ale jinak antisociální salát takový. Třeba zrušit všechny jednání. Takže cibule, česnek, kysaný zelí, červená paprika, petržel, prostě je bomba. Je to bomba, ale doslova do písmen. A tohle to je zase pak bomba na odhlenění. Jo, pak jsme si vyrobili cibulový čaj, který je přesně, jak říkáš, na to odhlenění a máme vyzkoušeno, že funguje. Jo, ano. Pravda, jsme se odhlenili. Skutečně, a teď ještě můžeme vyzkoušet tadyhle to poslední smoothie a máme Maru, to. To? Jo. Urvat? Dobrý. Já jsem tady s pánů tak nervózní, že se mi začaly klepat ruce do tečka. Jste mi neklepali ruce. Kuchaři. A přijeli profíci kuchaři a já jsem úplně rozklepaná. Normálně jsou zavřený v kuchyni, furt někdo o nich neví vůbec. Navíc vůbec tam ten třetí neumí vařit ani. Přesně, režiséry, no. Ale je to pravda, vždycky, když přijde ale já děkuju. Přijde ten mužský element, ten testosteron, tak já se vždycky taky začnu klepat. Teda takhle, na Pavla jsem zvyklá. Teď jsi to vylepšila. Hele, to je tak hustý, hele, vůbec nepadá. Stojí, no, normálně stojí. Brčko. No, dobrý. Jsme říkali, musí to být prostě plnohodnotná strava. Lado, ono to funguje i opačně. Když jsi tady, tak i kluci se teď budou trošku klepat. Je to tak. No a zítra se uvidíme zase ve snídaně s novou. Vám děkujeme. Taky děkujeme. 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 Děkujeme, Lado. Hezké ráno.